No, to vynalezl vlastně fyzik a matematik Bernard Léon Foucault. A v roce 1951 to kivadlo poprvé představil v Paříži. A je to první důkaz takový fyzický toho, že se Země otáčí. Oni v té době vlastně věděli, že se Země otáčí, ale nikdo to nedokázal nějak hmotně nebo nějak tak fyzicky dokázat. A on vlastně byl první a on to v té době způsobil velký poprask vlastně, že vlastně nikdo to takhle neukázal, jako on, že opravdu šlo být, že se ta Země otáčí. Vlastně, jak to, ty stopy se to určí.